Pamatujete si axiomy teorie množin? Pro základní manipulaci s množinami potřebujeme axiom vydělení, který umožňuje přijít od množiny k její podmnožině dané určitým pravidlem, a axiom extenzionality, který zaručuje, že množiny jednoznačně určují její prvky. Když mají dvě množiny stejné prvky, tak jsou prostě stejné. Axiomy existence a dvojice nám umožní vyrábět malé množiny od prázdných po prvkové. A dále tu jsou axiomy, které potřebujeme pro konstrukci velkých množin. Potřebujeme axiom nekonečna, abychom měli množinu přirozených čísel, se kterou začneme, pokračujeme axiomem potenciální množiny a stavíme čím dál větší a větší množiny, potom potřebujeme axiom nahrazení, abychom mohli výsledky zabalit do jedné množiny, a nakonec axiom sjednocení, abychom všechno tohle vysypali do jedné množiny větší než všechny ty předchozí. A potom tu máme dva o něco pokročilejší axiomy. Axiom fundovanosti říká, že neexistují divné množiny. Ten není příliš důležitý a prakticky celou teorii množin můžeme vybudovat bez něj. A axiom výběru, o kterém bude tenhle díl, můžeme formulovat třeba takhle. Kdykoliv máme množinu disjunktních, tedy nepřekrývajících se, neprázdných množin, můžeme si z každé této množiny vzít přesně jeden prvek a výsledek zabalit do nové množiny. Vágní, ale výstižná definice axiomu výběru přitom zní, lze provést nekonečně mnoho nahodilých výběrů na jednou. Proč nekonečně mnoho? A proč nahodilých? Ne proto, že by snad takové podmínky v axiomu výběru skutečně byly, ale proto, že v opačném případě axiom výběru nepotřebujeme. Tak třeba, když máme těch množin jenom konečně mnoho, můžeme si z jedné vzít jeden prvek. Na tom, abychom si z neprázdné množiny vzali prvek, nepotřebujeme žádný axiom. To je definice neprázdné množiny, že najdeme nějaký prvek. A ani k zabalení takového prvku do množiny nepotřebujeme axiom výběru. Na to nám stačí dvojice. A když takhle chceme zabalit konečně mnoho prvků, stačí nám na to sjednocování dvojic, které už jsme si ukazovali v deváté kapitole o axiomech. Jakmile ale chceme provést výběrů nekonečně mnoho, postupné sjednocování dvojic už nebude stačit. Takže musíme použít nějakou souhrnou operaci, která dokáže rovnou vytvořit nekonečnou množinu. To umí třeba axiom nahrazení. Ten dostane pravidlo, v našem případě třeba každou množinu nahrát jejím nejsvětlejším prvkem a axiom nahrazení z množiny našich barevných množin vytvoří množinu reprezentantů. Teda světlo z puntíku není moc rigorózní definice, ale za určitých okolností by šla formalizovat. Problém axiomu nahrazení je právě ten, že nějaké jednoznačné pravidlo potřebuje. Axiom nahrazení neumí nahradit každou množinu za nějaký její obecný prvek. A to je přesně to, na co je třeba axiom výběru. Ještě, aby bylo jasno, Axiom výběru neříká nic o tom, že by ten výběr byl jakkoliv náhodný, třeba z pohledu teorie pravděpodobnosti. Ten přívlastek nahodilý v popisu axiomu výběru neříká nic o tom, že ten výběr opravdu nahodilý bude, ale že můžeme axiom výběru použít i tehdy, když to jinak než nahodile prostě nejde. Teď si asi říkáte, no ale jak se to jako může stát, že to jinak než nahodile nejde? Na to si přesně ukážeme dva příklady jeden takový pohádkový a jeden ze skutečné matematiky. Vězně hádající klobouky a neměřitelnou množinu. Úloh o vězních, kteří mají na hlavách klobouky, je v matematice celá řada. Ve většině takových úloh je vězňů konečně mnoho a využívají ke svému úsudku chování ostatních vězňů. Náš případ se bude v těchto záležitostech poněkud lišit, ale jinak bude pohádka docela standardní tyranský král dal uvěznit nekonečně mnoho vězňů a teď je chce dát popravit. Ještě před popravou pro ně ale vymyslel takovou hříčku, aby je to trochu víc vysteresoval a vyvolal v nich dojem, že si za to vlastně můžou sami. Ráno před popravou na každého posadí žlutý nebo modrý klobouk a postaví je do řady tak, že každý vězeň uvidí nekonečně mnoho klobouků před sebou a neuvidí konečně mnoho klobouků za sebou pochopitelně ani ten svůj. Každý vězeň také ví, kolikátý stojí v hradě. Teď si všichni vězni najednou typnou barvu svého klobouku. Když se splete jenom konečně mnoho vězňů, král je všechny pustí na svobodu. Jakmile se ale splete nekonečně mnoho vězňů, král nechá všechny bez milosti popravit. Cho, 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 cho. To vypadá dost beznadějně, nezdá se vám? Když nemají o svém klobouku žádnou informaci, tak má každý šanci jedna polovina, že se strefí a nakonec se splete zhruba každý druhý vězeň. Ale protože se poprava bude konat až následující den, mají vězni v celé ještě čas si domluvit strategii. Některé strategie fungují ve specifických situacích. Třeba, když před sebou vidíte samé modré klobouky, typněte si modrou. Sice se možná nestrefíte, ale všichni před vámi už se podle téhle strategie zaručeně starefí a tak se splete na nejvýš konečně mnoho vězňů. Když chceme najít strategii, která bude fungovat kdykoliv, musíme být poněkud obecnější. Jakékoliv rozvržení klobouků si budeme jednoduše kreslit jako odpovídající posloupnosti barev, podobně jako jsme kreslili originální čísla. Uvážíme přitom množinu úplně všech takových posloupností, Těch je mimochodem nespočetně mnoho, když jsme si nakreslili jenom čtyři příklady. Posloupnosti v téhle množině ještě rozdělíme do nekonečných skupinek tak, že dvě posloupnosti dáme do jedné skupinky přesně tehdy, když se od nějakého bodu dále přesně shodují. Jinými slovy, se každé dvě posloupnosti v jedné skupince liší jenom na konečně mnoha místech. Takto z množiny všech posloupností vznikne množina disjunktních skupinek. Těch je mimochodem pořád nespočetně, když si kreslíme jenom čtyři. Jeden příklad takové skupinky jsou ty posloupnosti, které mají libovolný konečný začátek, ale na konci mají samé modré klobouky. Jiný příklad takové skupinky jsou posloupnosti, které mají libovolný konečný začátek, ale na konci už mají na všech sudých pozicích modré klobouky a na lichých žluté. Zkrátka nám záleží jenom na těch koncích těch posloupností. Trik je v tom, že i když vězeň nevidí celou posloupnost klobouků, pozná, do které skupinky ta opravdová posloupnost patří, protože těch konečně mnoho pozic, které nevidí, skupinku stejně neovlivní. Takže i když vězni nevidí svůj klobouk a nemůžou spolu komunikovat, ta správná skupinka bude jejich sdílená znalost. A ať si teď z této skupinky vyberou kteroukoliv posloupnost. Bude se tahle posloupnost od nějakého místa přesně zhodovat s tou opravdovou, protože každé dvě posloupnosti v naší skupince se od určitého místa zhodují. Každému vězni tak stačí říct příslušnou barvu a splete se jich jenom konečně mnoho. Jak se ale dohodnou na tom reprezentantovi, když při zkoušce už mezi sebou nemůžou komunikovat? No, musí se dohodnout předem. Už před zkouškou se musí pro každou skupinku posloupností lišících se jenom konečnými obměnami dohodnout na jednom reprezentantovi. Bohužel neexistuje žádný předpis, kterým bychom mohli takového reprezentanta obecně popsat. Tak, co asi uděláme? No, to byste nečekali. Použijeme axiom výběru. To je přesně ten nástroj, který může z každé skupinky vytáhnout jednoho reprezentanta a výsledek zabalit do množiny. Na této množině se vězni dohodnou jako na součásti strategie. Jako jo, vypadá to trochu jako podvod mít co by součást strategie nespočetnou množinu reprezentantů, ale ve světě, kde žije nekonečně mnoho vězňů, si ti vězni přece zvládnou zapamatovat nespočetně mnoho posloupností. Co na tom tak může být těžkého, ne? Takže s touto strategií si všichni vězni všimnou, ve které skupince se nachází výsledná posloupnost, Všichni si uvědomí, na kterém reprezentantovi z téhle skupinky se domluvili a v důsledku se v barvě svého klobouku splete jenom konečně mnoho vězňů. A tak Axon výběru zachránil nekonečně mnoho lidských životů a všichni vězni se pak vrátili ke svým rodinám a žili šťastně až do smrti. Pokud se chcete o této úložce dozvědět něco víc, můžu vás odkázat na video Matologera Death by Infinity Puzzle and the Axon of Choice. A teď bych se ještě radši podíval na jeden jiný příklad, který má blíž ke skutečné matematice. V matematice se tak nějak počítá s tím, že geometrické objekty mají obsah. V tory úhelníku spočteme obsah jako základná krát výška děleno dvěma, kruhu jako πr na druhou, a matematici si jednou mysleli, že by mohli nějaký obsah přichradit jakékoliv, jakkoliv bláznivé množině bodů. A když se snažíte vymyslet, takové zobecnění obsahu pro jakékoliv množiny je rozumné začítné v rovině, ale jednoduše na přímce. Takovému obsahu na přímce budeme říkat míra. Teda obecně míra může znamenat i obsah nebo objem, ale my si vystačíme s jednorozměrnou mírou. Například tedy míra intervalu je totéž, co jeho délka. Míra sjednocení dvou disjunktních intervalů je součet délek a tak podobně. Dále by měla míra splňovat následující vlastnosti. Za prvé, když do množiny přidáme nové body, její míra by se měla zvětšit nebo zůstat stejná. Za druhé, když máme množinu nějaké míry a posuneme ji o nějaké reálné číslo doprava nebo doleva, její míra by měla taky zůstat stejná. A za třetí, míra by se neměla změnit ani tehdy, když množinu rozdělíme na spočetně mnoho kousků. Nezávisle posuneme každý z nich tak, aby se stále nepřekrývali a výsledek opět spojíme. Z tohoto pravidla mimochodem vyplývá, že míra z početné množiny je vždycky nulová. Bohužel nemůžeme každé množině najít míru tak, abychom dostali těmhle požadavkům. Pomocí axiomu výběru dokážeme se storit množinu, která je pod intervaly od 0 do 2, tedy její míra by neměla být větší než 2, a přitom ji dokážeme rozdělit na spočetně mnoho částí a tyto části různě rozposouvat a výsledkem pak vyplnit celou reálnou přímku, která by měla mít míru nekonečnou. Jdeme na to. Tentokrát do skupinek rozdělíme reálná čísla a to modulo Q. To znamená, že dvě reálná čísla dáme do jedné skupinky, pokud se liší o nějaké racionální číslo. Typickým příkladem takové skupinky bude množina všech racionálních čísel. A obecně vznikne skupinka tak, že si vezmeme pevné reálné číslo, třeba odmocnu ze dvou, a přičteme k němu všechna racionální čísla. Každá skupinka má nějaké prvky z intervalu od 0 do 1 a pomocí axomu výběru si v tomto intervalu z každé skupinky vybereme přesně jedno číslo. Výslednou množinu reprezentantů označíme třeba R. Takže kdykoliv si vezmeme dva různé prvky z R -ka a každý posuneme o nějaké racionální číslo, nikdy se nesterefíme přesně na to též číslo, protože oba počáteční prvky pochází z různých skupinek. To se dá říct ještě trochu jinak. Kdykoliv si vezmeme dvě kopie R a obě posuneme o různá racionální čísla, tak se výsledné množiny nikdy nebudou překrývat jednoduše proto, že žádné číslo z první kopie se nemůže strefit do žádného čísla z té druhé kopie. A k zakončení paradoxu s mírou použijeme jeden základní poznatek z mohutností. Racionálních čísel v intervalu od 0 do 1 je ale v 0, což je stejné množství jako všech racionálních čísel. Paradox teď vytvoří ale v 0 kopii RK. Těchto alef nula kopií můžeme totiž rozposouvat dvěma způsoby. Když je posuneme jenom o racionální čísla mezi nulou a jedničkou, tak dostaneme podmnožinu intervalu od nuly do dvou. Takže míra takové množiny by měla být na nejvíc dva. Ale ty rozposouvané kopie RK se nepřekrývaly, takže tuhle množinu můžeme zpátky rozložit na alef nula disjunktních kopií RK a rozposouvat je o všechna racionální čísla. Tím najednou pokryjeme všechna reálná čísla. Takže když R -ko rozposouváme takhle, měli bychom dostat nekonečnou míru, zatímco předtím to bylo 2 a nebo mín. Takže podmínky, které jsme si na míru stanovili, množina R docela spolehlivě rozbíjí. Ještě vás zkusím přesvědčit, že nekecám, a že jsme opravdu pokryli všechna reálná čísla. Kdykoliv si vybereme nějaké reálné číslo x, tak tohle číslo x leží v nějaké skupince a z této skupinky jsme do RK vybrali nějakého reprezentanta. A když toho reprezentanta posuneme o příslušné racionální číslo, tak přesně pokryjeme x. A tohle posunutí už pochopitelně bylo mezi těmi posunutími o všechna racionální čísla. Kdykoliv se objeví problém, je přirozené začít hledat vyníka. Ta podmínka na spočetná rozdělení byla vlastně dost umělá a podstatnou roli v paradoxu hrály divné vlastnosti spočetné mohutnosti. Tak třeba by bez toho spočetného rozdělení míra fungovala. No, není tomu tak. Už ve třírozměrném prostoru existuje podobný o něco složitější příklad. Kdy rozložíte kouly na konečně mnoho částí, ty posunete, otočíte a z toho složíte dvě stejně velké koule téhle o něco složitější konstrukci se říká Banachterskýho paradox a docela dobré video o něm má třeba výsos. Takže za to může axiom výběru? Možná. Nebo spíš naše intuitivní představa objemu pro obecné množiny prostě zoufale nefunguje. Axiom výběru byl i na základě uvedených příkladů nějakou dobu poměrně kontroverzní. Dneska už ho matematici považují za vcelku rovnocený ostatním axiomům, Jeden z důvodů je, že se logikum povedlo dokázat, že se axiom výběru, podobně jako hypotéza kontinua, nedá z ostatních axiomů vyvrátit. To pochopitelně jako důvod nestačí, hypotéza kontinua se taky automaticky nepovažuje za platnou. Ale axiom výběru by intuitivně měl vážně platit a navíc je potřeba pro další nevině vyhlížející tvrzení. Jedno takové si ukážeme v dalším díle. Konkrétně, že se v libovolné neprázdné množině bez nejmenšího prvku dá najít nekonečná klesající posloupnost. Na sklep příště.